Zabić stary. First, nie, wytrwałem! Gamu! Dejku, chci do propadák. Tak počkej, já tam pro tebe dojedu. Ne! O ne, já jsem to zhoršil. Ne! Okay, my tady máme skill test. A my jdeme na to. Co do mě narážíš? Ty jsi do mě narazil. Ty mi připomínáš přímo Kamču. No, no. Jo. Jsem. Kam jdeme? Dolů? Jako musíš no, to? Dolu. Musíš na to přistát. Checkpoint. Ují. Ok. Jsi se tam asi ty... rozplácovek. Jdeme dělat parkour ještě. Jsme tady. Jsme tady, fejku. Ty jsi přijal být tady. Ne, by to fuck. Kamu. Už se mi skočil. Tak tohle to se nestalo. Musíš počkat, než se to vrátí. Yes. Ale nemusíš. Přes. Tak dostaně přes to. No tak, proč nemůžu tím proskočit? No to je, já jsem tady zaseklý v tom. On už ne. No tak. Dobrý, jsem na tom. Pojď. Ne. Teď opatrně, Pejku. Já měl padat. Tak, opatrně. Oh, to je velmi scary. Nespadnu, já sneakuju, Pejku. Mě to nevidí, jakoby, ani ten parkour. Prej. Jo, ty musíš přijít. Yes. Nahoru. Nahoru. Ne, nechci Yes, ok, ne. Dobrý. Dobrý. Ok. Ne. Ne, really. Tam musíš být opatrný, ono ti to jinak to, tam ti se skočí ten charakter tak na random úplně nejvíc. Tak. Oh. Je opatrný. Prej, tak. Nevím, tak nevím. Tam WTF? WTF, co to mělo být? Proč to udělalo? Ono to vyskočilo dolů z nějakého důvodu. To už je podruhé, co se stalo to stejný. Ne, WTF? Kámo, co to mělo být? Proč mi to slezlo? Já neviděl na té minimapě, jak tam letíš. Tak teď ne... WTF, proč to udělal znovu? Ty jsi mačkal mezerník ne, nebo něco? Ne, nic jsem nemačkal, já jsem jenom šel dopředu. 5 minutes later. Tady musíš hlavně... Spacey, žádný prostě, že půjdeš, jo? Tady pak... No, pojď. Pojď k tomu a... WTF. Musíš být u toho. Pojď úplně k tomu. A dej jenom mezerník. Bez večka. WTF. Mě to přeskočilo přes ten jeden. Už mám ten checkpoint. Okay, teď jdeme padákovat. No. Fejku, já chtěl pro padák. To padá? Jo. Já ti dostanu. Dostanu. Co tady? Ne, o, tak nic. To já mám protože musíš spadnout, že musíš jako jít do trošku do nalevo, jestli mám to. O, to tak takhle ne, no. Musíš jakoby... Však ty jsi spadl dolů. Nespadl. Jo? Já jsi viděl, že jsi spadl dolů. No, já jsem nespadl dolů. Čekám na fík. Fíku, uvidíš, chceš vidět můj parkour ten? Jak se tomu říká, triček? Koukni se na můj parkour triček. Yes, mám to. Mám se ten $5. Kde? $5? Uh-huh. Jo? Kamo, já poprvé dostanu prachy! Uh-huh. To jsou tvoje YouTube money za celý tvůj život. Uh-huh. Jo, to jo. No, jsem bej surfers. Hej! Dej parkour jistým musíš udělat. OK. Ne, what? Proč mi to udělá tu stejný, dělá to ten stejný bug? What the fuck, to by to nedal, OK. Ne, jo, z nějakého důvodu. Hello. O, vyjde. Tady tu doma se můžu vrátit nahoru. Nějaký důvod nechce vylézt na to. Neudělej to znovu, charaktere. OK, jdu down.
Musím jít pomalu, protože jinak mi to z nějakého důvodu snaze dolů. Takže to je superový. No tak. Kudy má ne? Já jsem skoro spadl. Kam tady, tak tady to se dělá v realitě, ne? To dělají takový ti týpci, to? V tom cirkusu, ne? Oni chodí po těch ohnivých kolech a určitě přesto nepřeskakují. To bylo blízko, já jsem zase skoro mi to dělal. Ten bug s tím, jak se tomu říká, tím barákem. No. Tak, dej mi tady to. Jenom batinu dostaneme tak na 5 sekund. Sem. Na 5 sekund. Sem. Buff. Dobrý no, to je dobrý spawn. Jo, krásně bezkou. Normálně si můžeš i, když prostě budeš ležet, tak si můžeš... Jo, jsem skoro naletěl do toho. Do lampy. Co? Mám tu... Yes, mám to. Ne! No mě do toho naletí rychle, fejku. To kámo, co děláš? Počkej! To je fakt? Jo, vlastně, já si můžu respawnout tam. Jo. Jo, hlavně musíš, musíš letět to rychle, fejku, z toho. finish. Trošku glidit. Už, no dobrý. Do toho zpátek, ne zase moc. Ne. Dělej. Kristofe, jak bys na 100% dostal DNFko. No, to jo. Pravděpodobně, možná tady to bude moc krátký, takže to bude skill test. Ale ještě určitě bude k tomu druhému, protože tento druhý byl moc krátký. Nebo teda druhý, první, df. Máme tady, teď mám tady ten, car skill, teda, car parkour. A skill test, sorry. Dobrý. Tak, a musíme, tady bude, to budeme muset jet. Já mám pocit, že to je něco s tím, že se nesmíš zastavovat. Jo. Protože, jo dobrý, já jsem ještě to rozjel, o ne. Okej, teď jsem na tady to, nahoru, ne. On to letí, on trošku driftí dolů, když to z místa jdeš. Tohle to je trošku hard. Ne, kamo. To. Zaseklej. No ne, o. Ne! Nejsi zaseklej. Mě to tam nabejtilo. Já myslel, že mám jet úplně jako nahoru. Nebo jako do zdi, ale ty to musíš jet prostě. Je to jako, já to vidím. Ne! Ok, to je trošku těžký no tam. Okay, zase blížím k tomu stejnému místu. Ok, trošku to ale rushu, takže teď jsem málem sletěl. Kvůli tomu. Jako ono na těch velkých platformách nebo dlouhých, tak jako se můžeš zastavit, to je bez problému. Úplně. Pojď! Ne, mě to srlo. Já jsem tam přistál na střechu a mě to otočilo. Prostě, jestli to znovu, jestli se to stejný snou Ne, jdi na to. Ne, no tak, prosím. Ne, prosím mám jo, to. Ne. Prosím mám to, ty bys měl fake, jak jsem tady já zaseklej. Tak počkej, já tam pro tebe dojedu. Ne. O ne, jsem to zhoršil. Ne. Kámo, anebo máme najet do té zdi? Musíš jet sem dozadu, musíš tam skočit. Yes, mám sem tam. Yes. Okej, okay, tím jsem asi sem. Tak počkej tam. Yes, okej. Okay. Yes, jsem tam, jsem ve té stěně. Proč tady z nějakého důvodu, je díra, a nevím proč. No. Musíš jakoby skočit tady semka. Kam? Tady. Tam. Jako do tý... Do toho rohu. Oh, hello there. To máš celkem blbý, nebudu ti lhát. To trošku se... Trošku! Mě nedotýkám. Oh, tak ty jsi žlaky. Počkej, tak ne... tam zůstaň tam. No. Okej. Okay. Oh yes, tady nesmíš, na tady tom se nesmíš zastavit, fej. Když se na tady tom zastavíš, tak se... No, tak už to nerozjedeš. Co je tady to za zatáčku? Ono je GTAčko povolený, jo? Jo.
Tě, tak to jsme mohli pěšky vyběhnout. No jasný. Ne, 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 ne. Ne, tady ty zatáčky, ty zatáčky se extrémně zhorší, fejku. Já tam nic nevidím. Okej, okay. Jdu. Jo, takže tady, a jo. To vůbec není stresující, tady to. Ty zatáčky jsou divný, jsou tam hrozně divný zatáčky, fejku. Okej, okay, já tady mám teď nějaký jump. Tam máš divnou zatáčku. Ono by se to dalo teoreticky cheatnout. Tak pojď. Pojď, už jsem tak blízko. Ale bylo by to hrozně těžký. Tak. Tady je. Ne, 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 ne. Ne, ne. Yes, mám to. Yes. Díky bohu, mám to. Checkpoint. Ukáž, jdu za tebou. Máš to? A yes. Kde je tady? Ne, dobrý, to jsi to, v pohodě už. Jsem myslel tam, tam si musel jít doprava. Co tady? Aha. Tak to je, to bude takový to, že failneš pětkrát, musíš to, musíš prostě dokonečno, protože tady to nedáš na jeden, to musíš jet full speed, fejku. Pojď, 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 yes, viděl jsi mě. Co to bylo? Já jsem měl stunt. Ne. Musíš prostě jet full speed. Musíš přistát, jo, a musíš dobře na ten druhý přistát, potom na ten úplně poslední přistát, musíš. Máš to, okej. Okay. Tady nějaký wall right. Hej, full speed. No, full speed musíš, no. Tady nějaký wall right fake. Tam pojď, tady počkám, tam jsou tam neviditelný kontejnery. Nemo, co to je za wall right? Okej. Okay. Ježiš. Aspoň jsem to proklíroval, spal no, jsem. No a máš tam kontejnery takový. Já to je vidím. Jestli narazíš a potom já do tebe narazím, tak nebudu celkem šťastný. Já to říkal. O, tam jsou, no já jsem stejně umřel za tebou, protože tam byly ty věci, které jsem musel sundat. O. Počkej, what the fuck, co tady máš udělat? Nejezdí na konci rychle, musíš jet rovně nad konci toho warraidu. Pojď, okej. Okay. Když jdeš přes ty bushy, tak musíš dát kontrol a musí být uprostřed těch bushů. Dolů, vem ten checkpoint! Nedal. Já jsem mu přeskočil už. Tak. Co jsi udělal? Ty jsi udělal pan fail? Na konci? Ten na konci, ten. Aha. Pojď, checkpoint! Yes! Checkpoint, mám checkpoint. Fejko, já nejsem překvapen, že to fail, když ty musíš jít na ten wall right, jenom ti to je takový menší tip. Fakt, já jsem myslel, takhle, že takhle, no vidíš, je to dá. Kamo, pojď! Tady musíš toto, na konci musíš jakoby dolů, dolů musíš, dolů, dolů, no to nebo ne. To je až moc. Dostal jsi, nebo, ne, nedostal. Hej, dolů! Vítěl, když půjdeš, ty bys ho dal nahoru, tak bys to přeletěl. Ty musíš fakt jakože perfektně na ten checkpoint, protože on když tam přes... Jsi uprostřed! Ne, to přeletíš, když jdeš uprostřed, tak to přeletíš. Hej, můžeš se uklidnit. Ty vančo si řekl ne. Nikol. Já jsem tě hitnul ve vzduchu, viděl jsi to? Jo. Kamu, kdyby ti to zabil, what the fuck? To říkal. Ty jsi vyskočil z auta. S tím. O, teď pojď. Nesmíš to přeskočit o mě. O, to vypadá do... Ne. Yes! Tak ty jsi tak lucky. Když jsem tady to já naposledu dělal, tak mi to prostě přeskočilo ten celý wall right, teda ten checkpoint. A co je tady to? To já nevím. To je wall right. No, tak se koukni, co tam je na konci. Yeah. Já vím, že na konci je tam pak flip. O ne, tady musíš dole. A pak tam musíš udělat flip. To moc ale wall right, to není wall right. Počkej. Já vím, jak se vstát do finishe. Víš, jak jsem říkal tam, jak tam na začátku, že tam je nějaká random díra. Tady v té stěně. Proč tady z nějakého důvodu je díra, a nevím proč.
Jo. Jo, je to ono fíku. Kamo, ale ne, že by prostě šel za mnou mi tady pomoct. Ty ani nemusíš na ten wallride. Počkej, co? No. Musíš jít jenom sem ven, ven k tý stěně. Musíš. Jasně, a já jedu prostě dolů. To se respawní radši. Já jenom taky se dívám, prostě na mě jak tam padáš dolů. Finish. Škoda, že jsem tam nedal, žádný proxy, ne? Kámo, tak to bych tě asi šel zabít. Vlastnoručně. Čaj. Teda co? Jaký čaj, vole? Čaj? Čau.